非常。Okay. Utrpení pokračuje. Zase začalo pršet jak svině. A my hledáme chatu. To totální peklo. Možná bude za chvilku pršet. Začíná docela dost horšit. Pošleny zásoby a musím pojídat neznámé bobule. Živím se vším možným, Peťa už se neviděl 30 hodin, všechno je v prdeli. V prdeli! No, Peťa, čau.
Se už jsme toho ušli jak dva buzíci, ale ještě budeme muset jít jako tři buzíci. No homo. No homo. Ta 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 ra ta ta ra ta ta ra ra. Martin. Martin je hovnař. I Valkyr! I co to vyčasí? Beat. Whoa.